Soudní odměna. Nejlepší, vole, to je golden brdelník. Máš kredity tak na týden za to. Tam ještě mrtvého mrtvíky. Ty vole. Ty závědě, vole. Když to sraní se někde v práci, tak když práce, jo. Dneska to je. Zatím to je pohoda. My taky moc nechybějí. Ale 28, no. Já to ani nevím kolik. 28. Může rekord jsem na nějakých 37 v krámku. Že jsem chladil na... Zapnul jsem klimačku na max a uchladil jsem to na 33. Jsem od té krávy nějakých 37 v interiéru. To je prostě hnus. A teď ty tedy to kynulo před očima, to se ani nenamotalo, už to bylo nakynutý, ty vole, to už se blížilo k pečení bez rouby. Jak to má premiéru, ty vole, jako premiéru v Amsterdamu. No. Úplně vedrešky už to začíná, no. Nějaký těžký vzduch, tak tady nepouká. To je fakt úplný bezvětří. Já začínám cítit už, že začínám docela zapnu větrák na chvíli, no. By mi neuchadil piču. Když mě vždycky dotáhne na zahradu makat, tak nejvíc se mě katuje, když jsem přes Vánoce do těch vyburkoval 16 kg a na tak vodou, na léto. Na zahradu, no. Závidím, ty vole. Asi to... Jo. Nabral 16, tak máš co dělat, vole. To je dobrý tulo, když si s tím něco neuděláš. A teď zapnu kreatin po pauze. Asi 2 týdny zpátky. Se taky trošku přifouk vodou. A seru nebudu ho vypouštět, nechám ho. Zůstanu na něm. Kreatin je levnej, dobrý. Už to dobře zapiješ. Ale jsou lidi, kterým to jde hrozně do ksichtu, jim prostě nabere obličej. A jak Rick Ross, ty vole, jenom přitom je to stejně úplně. A naštěstí nemám žádnou nějakou divnou reakci na kreatin. Jsou 20 kolik to neskazuje, záleží kolik máš, no. To hodí na těch brutálně, ne? Dotáhl to 3krát říkejou. S tím mám problém, ty vole. Je strašně páví mandle. Já mám s nima problémy furt, už roky. Ale jakmile dám jakýkoliv, myslím, že při všech 10 mých pokusech, tak se mi prostě začnou vařit mandle. Strašně to začne škrábat, začnu kašlat. Zkusili jsme i bongo, protože říkali, že borci na mě, že nesmíš to rovnou táhat. Mám to přes bongo, jak dívka se to chladí a ty vole. Ani hovno. Prostě jenom to nadáhnu okamžikem, tu stakil na mandle a chrchlam tam hodinu. Chrchlam a pleju, vole. Meky, děkuji za follow. Co jsem vysekaný, jak udal 164, teď mám metráček. Aho. Jsem za 4 dobrá váha. Bych chtěl, tak 88 schodit a budu asi spokojený. A to jako moc s pizzou moc nepůjde, no. Makávky, vole, i to tu. OK, pauza.
vydává sírovou. To je jediná, která je tady dobrá. Zbytek jsou samý krevety, musle, špagety, ryby, chobotnice. Když už šunková, salami, tak jenom strašně moc toho kečupu a to nemusím bylo. Já jako ten ostrý kečup, jak z Domino pizza. Takový ten hodně nakyslej, vole. A to sedu. Tady to je jediná bez toho, bez kečupu, že to je jenom sír. Sír je právě dobrý. To byste u mě neřešili, když jsem to něčeho formu, jak jsem si jedl. To vážně nebojím zkusit jídelníček vůbec op. Máš dobrý geny, protože prosciutto je nejlepší, to tady právě neexistuje. A když už taky tam fakt zalitý tím kečupem a prosciutto je tam jen tak hodný nakonec, lepší si koupit sám a dát si polský prosciutto večer. Ještě je to 5 kg. Ale má dobrý no, protože já mám třeba kykynutí, takže já když se nedržím, tak okamžitě tulo. Croissant na doutích v letadle. Vole. To jakýhle ty China Airlines, ty dají rejži. No, jaký ovoce mají dobrý, ale je to hrozný. Turkish Airlines, nejlepší. A Malajzie, ty dávali kuřecí. Jak kuřecí na citronu, ty vole. Od té doby problém. Teď mě někdo dělá kuře na citronu. Neuvěřitelný prser pro mě. 28 stupňů, celý 0. Už mi mohlo vykončit, ne? Tak to nedá 30, jsou 3 hodiny skoro. Tohle už bude, to už běž nebude, nesmí. Já doufám, že to schodím náročně doba 2 tím kormu, jak říkám to. Tam jde tímko za polou, děkuju. Koukám se, přešel se ke stromu, ještě se koupím jedno. Borec se bojí, že přijde zčožzený za přítelkyní, že nebude happy, aby se s tím se rozhodl, že natáhne karimatku a koupí druhý, vole. Dobrý plán. Taky bych to formu, ty vole, jako vysekat to, prostě na prdelník, jo. Zkusit někdy mít bukty, vždycky se povede jenom první 2 a to ještě tomu, že tomu pomáhají žebra. Ale ty vole, to se nedá držet dlouhodobě. Pojď to jako zkusit, začít si to, jestli by se třeba méně potil nebo cítil se nějak líp. Ještě bych se chtěl naučit z chyby, ale ty kompletní, že až nahoru. Až bych chtěl umět vlajku. Jednou někdy. A že bych na tom makal, to ne. Nevím, takový jako, že se mi líbilo. Kopí se furt stejně, no. Tak se na to, žádný bukty budou tu žrát. Večer mekáč. Já byl na kost. Ty vole, ty jak jsme posílali Bornu, to ty králo. Kozy žilnatý, ty vole. Magor. Máš takovou piču termoregulaci, no. Petr nařachanej, vole. Tak nic, bukty nebudou. Speciální končím plán buchet. Tak aspoň tu vlajku. A na vlajku zase potřebuješ středkeva. Ten posilovat nemůžu, protože jsem jedu do Bobombilu, jak tu čák, čínky a to. Tam mě narostly boky, ty vole. Já jsem schodil a tady prostě takový šunky okolo. Ale tvrdý jak kámen, vole, svaly. A to fakt chce mít geny na hubenej pásnou. Což mám říct, já řeknu, že to je legálně, takže degustuju. A se dá udržet furt, dám třeba na to člověk mít čas 24/7 furt celý den, aby do toho zapálenek jako je vydržet. Mně problém to jídlo, no, že prostě
zdravý jídlo je většinou, jeho tady málo, je drahý. Tady mám prostě s jídelníčkem obecně problém jenom. Vždycky do oběda to dám a pak to jde z kopce. Teď mi moc nepomáhá, no. Vždycky přijdu domů, já mám hlad, dáme mekáč. Jsem přemluvený. Ani nedokončí tu větu, jsem na mobilí a objednávám. To připomínám, potřebuji umýt skuter, tyva. Stejně přijde ještě 10 minut. Většinou lidi chodí po třetí, ale tak když fakt člověk neví. Bych docela chtěl opáchnout to skuter, jo. Konečně. Ne, mě začínám stydět, když špinavý. Nechtěl jsem udělat to 3D konečně. Třeba jenom s tím si ani přemlouvat. Trošku jo, a není to. Stačí, aby zaznělo to slovo, no. Chce pít? Akorát paní počkala až dojem, ta je hodná. A dobře jsem se nažral, protože po streamu pak půjdu ven. Kdybych měl hlad, tak bych si nic nekoupil. Protože by mě všechno sralo, takže mám bude šance, že něco vyzkouším novýho. Aha. Mám plán, no, skočit fakt někam. Potřebuju zalízou, koupit tabáky a pak. No to je hned vedle toho nočního marketu, kde jsem byl na těch krevetách. A kukuřici. Ale tak pro velký úspěch bych zkusil něco jiného než krevety a kukuřici. Že bychom hodili vočkou, co tam mají dobrýho a dali něco k večer. Zedne pivko? Ne. Korunu už nedám, jo. Za ně je to okej, tak se řekne koruna. Jak je možný, že mi dal korunu? Se jí vlastně nepoklobil tady. Mailem. Další do linku, jo. No tak tady v tu dobu musím strašit v práci. No, záleží, jak se věci sejdou, tak jdu i ven. Někdy jo, někdy ne. Zrovna dneska jo. Zítra vychází Death Stranding, takže zítra ne. Zítra moc hodím takový speedrun domů, tak jsem ještě neviděl a jdu hrát. Pozítří. Asi jo. Budu tady v sobotu tentokrát v práci. Záleží, jak bude práce, bychom zase šli ven. A chodím tak spíš po práci, než před prací, protože před prací je moc málo lidí. Ve 2, ve 3, ve 4 ráno čeká a lítat někde a lovit, jestli funguje signál nebo ne. Čekáš na GTA 6, mám pak výpověď. Já jsem málem koupil PlayStation, jo? Jsem byl jako hodně načatý, že bych si koupil Playna, ale pak jsem si řekl, dostat na to, máš to potřebí, vydržíš to. Hodně odložili, takže.
Rozumím ti, no. Duit, taky jsem ho koupil. Jako zahrál bych si konečně ten Bloodborne. Asi největší můj tahák na PlayStation, ale kvůli GTAčku a Bloodborneu kupovat celou konzoli. To ještě nemám level. Třeba jednou. Dneska si vyrová Xbox. Co dělají lidi, co nemají PS, tak já na kompu hraju. Mám PS-kový ovladač, DualShock 4, hraju Elden Ring na kompu. Já jsem prostě zvyklý na ten PS-kový ovladač. Ten Xbox jsem si párkrát zkusil a ty vole, mi to prostě nesedí. Pak byl fakt si portál, tak si koupili to. Třeba jsem do PS5 mechanikou a portálem. Pěkný tohle, naposled jsem viděl... Tady půjčovali PS5 ten Slim a chtěli snad 2 na den, ty vole, za půjčení. Tak to asi nestihnu GTAčko dohrát na den, ty jsem na to vysral. Máš ten Xbox ten handheld? Jo. Komp, takže kompet je trošku drahý, no. Já mám Nokias, 3-4 roky starý, 3070, Nokiasový, jo, takže bojím se, jak teď pojede na tom hra, na kterou čekám takovou dobu, no. Protože já to ještě hodím na televizi, na ovladač. Když tak na low, no, tak celý život jsem hrál na low a 10 FPS, tak se vrátím zpátky do minulosti. Jsem teď užíval pár her na větší trošku rozlišení. Ale ten Death Stranding neskipnu, i kdyby to nejelo. Když jsem hrál na PC a PS5 ovladačem na Xbox layoutu, tak většinou ty hry měly mody, třeba Kingdom Come nevím, jestli jel už basic defaultu nebo ne, ale na Expedici vím, že jsem si stahoval nějaký mod, protože to se nedalo, ty vole, ten Xbox layout. Vůbec jsem netušil, co mačkat, nedokázal si to zapamatovat během těch pár hodin hraní. Takže vím, že vyšel hned mod a... A s Kingdom Come jsem měl nějaký problémy, to by snad vůbec nerozeznával ovladač. Taky bylo docela pakárné. Když než přes Steam, tak to dělá srdce. Přes Steam, já jenom přes Steam hraju. Ale dělá to, občas to prostě nereaguje vůbec. Spětí to ten jejich univerzální, že jo, layout, nebo ne layout. No, nastavení. Je to většinou trošku jebačka. Vím, že ten Silent Hill jsem konečně zprovoznil a oni vydali update a ten update nepodporuje ten layout, takže zase jsem musel čekat, než updatenou ten mod. Takže v tomhle je to otrava. Asi bylo lepší se prostě naučit na tom Xboxu, nechtěl jet. No, byl s tím hodně srní. Pak je ještě programek DS for Windows. Stáhneš prostě programek a rozjedeš to k tomu. On se to nějakým způsobem občas popere.
nám to tolik. Jako, já vždycky hrál na PSku, pak přišli Computer Times, no a co přišel ten Elden Ring, jsem ho poprvé dohrál na klávesnici, sral jsem se s tím, no Dark Souls 1, 2, 3 na klávesnici, hodně jsem se s tím sral, hodně. Já jsem si, kurva, ty hry jsou těžký, to nejde. Pak vyšel Elden Ring, ten byl líp optimalizovaný na tu klávesnici, ale stejně, ty vole, dohrál jsem to, ty vole, pocenej, říkal jsem si to prdele, já už jsem asi starý na téhle hry. A pak jsem si řekl, jdu na to, koupím si ten ovladač. Zkusím to. Druhý ruky se za litra, DualShock 4, litra tajvanskýho. A sice mi to trvá, každou tu hru, tak prvních 6 hodin ty vole tam objevuju, jak to držet. Single Dude Travel zní jako zapalou, ale zvyknu si, pak třeba když hraju týden Kingdom Come, týden Death Stranding, týden Wukonga, týden Expedici, tak pokaždé, když přijdu na tu další hru, tak mi strašně dlouho trvá zvyknout si, jak se to vůbec ovládá. To mě na tom sere nejvíc, to ovládání. To okamžitě vypadne a jak kdyby to hrál poprvé. No a ten Elden Ring s ovladačem, paráda, to najednou byla úplně jiná hra. Až na to zasraný DLCčko, ten ovladač byl dobrý. Že po 30 letech hra na konzoli, jo. Zrovna Elden Ring mě donutil vlastně se to naučit. Tak počkám, až to bude na PC. Říkám, zkoušel se Elden Ringa na kompa, jestli máš rád, nebo vůbec Elden Ring je ještě dobrý, ale třeba ta Dark Souls 1. Ty vole. Kamera, jak se tam jebe, to se nedá. To je fakt peklo. Trojku jsem dohrál, asi 1000 smrtí, ale dal jsem to. Tady můžeme mapovat tlačítka, no. Já musím namotat dvě třitíče, dvě. Dochází mi jednotedlníky, dneska všichni berou 1 nebo 3 kusy. Musím připravit.